Přáteličkové, koho pak si natočíme? Všechno se mi to rozprchlo do zákrytů. Tak, já počkám na Štěpánka. Štěpí, Štěpíku, a teď mi svítí do očí. Štěpánek Mazánek, krásný kocourek náramný, úžasný. Tady se bude teprve uklízet, tady je urvaný kus špagátu, který kočičky utrhly tady ze škrabadýlka, musíme to napravit. No a Štěpánek je milunký kocourek, který pochází z kauzy slánských týraných kočiček. Nevidíme hlavičku, za chvilku se nám ukáže hlavička. A je to kocourek, který přišel s ošklivě polámanou pánví, s vytrhanými nechtíky, s pacinek, hnisající pacinky byly a ty kočičky všechny, které přišly a bylo jich hodně, tak ty měly velké výrazné potíže, protože oni byly začervené, byly plné parazitů, vnitřních, vnějších, nemocné a protože jich byla spousta, tak jakoby ta vstupní vlastně bydleníčko bylo ve výbězích, měli tam zabrané tuším dva výběhy, dvojku a trojku v té době a pak teprve šli postupně do různých pokojíčků, když se dostali z nejhoršího. Byla to taková smutná kauza, velká kauza. Já si vzpomínám, že tenkrát Markétka z depozita srdíčkového vypomáhala. My jsme ty kočičky vážili, zapisovali, pojmenovávali a spousta z nich, a to musím říct a zdůraznit, nalezla nové domovy, takže to bylo fajn, že v podstatě došlo i k umístění těch kočiček do nových domovů a zůstal tady Štěpánek, na kterého koukáme, který měl dlouhodobě oslabenou imunitu, teď je v pořádku a zůstala tady ve stejném pokojíku Bohunka a pak v hlavní skupině jsme měli dědečka s vážně poškozeným takovým vypoulenějším modrým očičkem a to byl Arnoštíček a ten nás opustil na začátku roku 2020. Takže Štěpánek vás všechny zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.